Pavla Šepková, kočičí příběhy za ocasem doleva, druhý díl. co bylo dál? Čertvý dokončil svoje vyprávění s velkým kočičím packotleskem. Všichni se smáli a mňoukali jeden přes druhého, že si přejí slyšet ještě něco. Čertvýmu nadšení jeho tlupy dělalo dobře, ale s jakousi falešnou skromností mávl ocasem, že ať dají pokoj, že si raději zdřímne. To víte, čertví potřeboval zachovat svou drsnou tvář. Nedal ani mrknutím oka na jevo, že by měl snad ze zájmu o jeho vyprávění radost. Ještě chvíli se nechal přemlouvat, to aby se neřeklo, a potom už vyprávěl jeden příběh za druhým. O všech členech tlupy, jejich společných příhodách, i zamilované zkazky kočičích hrdinů, jejich prapředků nebo báje slepého kočičího rytíře, který prý navštěvuje vesnický hřbitov, na kterém jeho duch dodnes straší. Nebudeme však předbíhat, my si čertvího vyprávění řekneme hezky po pořádku. Hrdiný Kolumbus Povím vám, jak to bylo s naším mrňavým kocourem Kolumbem. Jak se dostal do naší party i přesto, že je ze všech nejmladší, nejmenší a myši lovit neumí. Nejdřív vám vysvětlím, že se o nás kocourech říká, že myši nelovíme. To však není žádná pravda. No jako je pravda, že kočky loví víc než kocouři, je to jejich přirozený instinkt, ale my jsme chytřejší než nějaká kočka. Lovíme jen v případě nouze. Za normálních okolností dovedeme sehnat jídlo úplně jinak. Kolem lidských domovů se v popelnicích najdou všelijaké delikatesy. To byste se divili. Občas taky stačí smutný pohled na člověka, tak trošku hladově zavřeštět a slituje se nejedna neoblomná povaha. To jsou naše zbraně. To my umíme. Mnohem líp, než kde jaká kočka. Dlouho srstá Mary z obchodu, mi kdysi řekla, že tohle žadonění nemá zapotřebí, že má doma pět hladových krků a tak si radši něco uloví. Jenže ona tomu vůbec nerozumí. Abych se ale vrátil k našemu malému Kolumbovi. Tady náš Kolumbus, packa zrzavá, má pěkně za ušima. Rozlousknul velkou kočičí záhadu, která se s námi, s naším pokolením, táhne už věky. Když byl Kolumbus ještě úplně malé, slepé kotě, zlí lidé se ho chtěli zbavit. Strčili ho samotného do papírové krabice a poslali po vodě, kam ho osud zavede. Myslím, že vám nemusím povídat. Že takové malé kotě, které ještě neví o světě, se cestou buď to utopí, nebo zemře hlady. Nebýt jedné malé copaté holky, co si motala věnečky z pampelišek u potoka, kdo ví, jak by náš Kolumbus dopadnul. Právě ve chvíli, kdy se tahle káča copata, jmenuje se Kateřina, chystala hodit věneček do hody, aby prý zjistila, kam se vdá, nevím, co to mají ty lidi za zvláštní namlouvací způsoby, ale dobře. Takže zrovna, když se chystala odhodit věneček, plula kolem ní velká papírová krabice, ze které se ozýval hlasitý úpěnlivý nářek. Jak byla překvapená káča, když našla v krabici drobný koťátko. Utíkala s ním domů tak rychle, jak jen to šlo, aby kotě zahřála a nakrmila. Ale byla sama ještě dítě, nevěděla pořádně, co s takovým kotětem. Jísto nechtělo, sotva chodilo a pištělo na všechny strany. Protože však byl káčin tatínek sečtělý muž, to se pozná podle tlustých brýlí, víte. No a možná taky podle toho, že měl doma obrovskou knihovnu, která sahala až daleko, daleko k nebi, a pro ty knihy, které ležely na nejvrchnější poličce z nejvrchnějších, se muselo, představte si, po žebříku. Tak tenhle sečtělý tatínek poradil káče, ať doběhne k sedlákovi pro mléko. Sedlák ji ještě poradil, ať káča donese kotěti mléko kozí, které je hutné a vydatné. Vydatnější než mléko od kravky, to kotěti jistě udělá dobře. Kocourek káče rostl a sílil, nikdy však nevyrostl tolik, co jiná koťata v jeho věku. To bude jistě tím, že byl jako kotě odtržený od matky, vysvětlil káče sečtělý otec. Sám ho pojmenoval Kolumbus, protože je to jejich hrdiný mořeplavec. Nepovím vám, co měl ten hrdiný mořeplavec společného s naším Kolumbem, to ví jen sečtělý pantáta naší copaté káči. Když táta skáčou za dlouhých podzimních večerů, se dávali v pracovně, každý s hrnkem horkého čaje a knihou tajemných příběhů, vymetal Kolumbus svým chlupatým ocasem pavučiny za knihovnou. Tu tlapkou pohoupal pavouka, tu si pohrával s pootevřenou knihou, až kniha žuchla na zem a otevřela se na straně, to vám povím naprosto přesně, 147. Strana 147. Záhada rozluštěna. Náš malý Kolumbus doslova objevil Ameriku. Představte si, co že mu to vypadlo za knihu. Jaké si zvyky našich předků, no, tedy ne našich, ale jako jejich, těch dvounohých. Na straně 147 se krátce vysvětlovalo posílání koček po vodě. Mělo to vyhnat zlého ducha ze světnice. Prý tohle dělali lidi kdysi ještě za války a mělo to bránit kočičímu přemnožení. No. Lidé sami dřív neměli co jíst a tak nechtěli ještě krmit kočky. Na základě toho se jim však přemnožili myši. Neměli je kdo chytat. Myši zavlekli do domu jakési choroby a stejně všichni lidi umřeli. Takže bez koček, chápejte, není lidského života na zemi. Proto kočky vědomí si svého poslání, nechávají se lidmi obskakovat, rozmazlovat a na druhou stranu lidé chovají se často ke svým domácím kočkám jako ke svým bohům. Dojdeme tedy k závěru, že posílání koček po vodě byla jedna velká hloupost. Znát tuto skutečnost však pomohlo našemu chytrému Kolumbovi, co zůstal v knihovně, pochopit dějiny koček a prakoček pochopit prokletí, které se s kočkami táhne už léta a co si budeme povídat, je důvodem, proč dnes trčíme v této chatrči uprostřed pole a nemůžeme se odtud hnout. Kolumbus pochopil, že se bojíme vody. A proč se bojíme vody? Pokud měli ličtí předkové tento zvyk, je vcelku jasné, proč se kočičí předkové začaly bát vody a proč nám to zůstalo Náš chytrý Kolumbus si totiž ještě v jiné knize přečetl, že se zkušenosti předávají z člověka na člověka, tedy i z kočky na kočku po celé generace. Předáváme si zkušenosti bezeslov slov a pomáhá nám to tak přežít. Jsme tedy díky Kolumbovi zase o krok napřed v pochopení dějin kočstva. Pro lidi neznalé, míněno dějin kočičích. Tchau. <muchas>